Ty bys si místo mě daleko radši viděla nějakého Číňana, viď? Ne, ne. Já už jsem s tím smířená, že mě už, ne, že by mi to bylo jedno, ale prostě to beru takový, jaký to je. A zároveň furt chodit v roušce, tak. Prostě to asi takhle mělo být. A bavíme se samozřejmě, nebo kontext je samozřejmě to, to je zranění, který jsi si přivodila těsně před olympiádou, takže si díky tomu olympiádu nestihla. Tohle je možná tvoje první mediální vystoupení, že jo, potom tom. Jo, myslím, že jo, vlastně. Já jsem si dala velkou pauzu, protože jsem ji potřebovala tak nějak jako za prvý mít klid na tu rehabilitaci, protože to bylo dost intenzivní, ta rehabilitace do té doby teda, než jsme to pak rozsekli, že nepojedu. A pak jsem tak nějak jako, vlastně takhle dlouho jsem asi s médiama třeba 2 měsíce, jako vůbec to jsem z toho po dlouhý době, že jsem nekomunikovala, nedělala rozhovory, že to, ale zároveň všichni mi jako vyšli vstříc a respektovali to. My jsme tě první vytáhli sem do naší... Vy jste mě nerespektovali. Do naší aluty. Žádný respekt nemáme. Hrozný, co jsi nám přinesla? Já jsem přinesla svoji vytištěnou 3D hlavu. Je to 3D model, na 3D tiskárně vytisknutá moje hlava, naskenovaná. Děkuju. A počkej, a tohle tam... To je můj culík, a protože se to nedalo tisknout dohromady, tak to je vytisklý zvlášť a není to přilepený prostě. Takže tohle to je Eva Samková bez vlasů a tohle jsou vlasy. Tak děkuju moc. To je boží. Víceméně, dobrá. Jo, dobrá. Jo. Sama? Ne, takhle mě naskenuje, protože to je součást jednoho projektu. Můj kamarád, totiž sochař, si vymyslel takový jako projekt, že bude tisknout takovou obrovskou hlavu na 3D tiskárně, ale jako která se používá ve stavebninách. Nějaký jako vymýšleli se studentama na ČVUT jako nějaký typ betonu nebo nevím čeho, který se dá tisknout jako ve 3D. No a v této obrovské hlavě byly dalších 30 malých hlav známých osobností a jedna z těch hlav byla moje. To je hezký. Díky moc, teď tady budeme mít pořád. Ale Vrátím se k tomu zranění, respektive k tomu, že nejseš na olympiádě. Bylo to těžký? Jakoby ta první fáze toho, nebo respektive ta druhá fáze, protože v první fázi jsi si asi ještě myslela, že to dáš, že to nějak jako zkusíš do toho. Bylo to složitý? Pak ten moment, kdy asi za tebou někdo přišel, předpokládám, a řekl, tohle nedáme dohromady včas. No, první těžký bylo ten začátek, jako to těsně po té operaci, kdy člověk leží a nemá a má ty nohy úplně jako najednou z ničeho nic nefunkční, i když druhý den jezdil na snowboardu, tak to bylo divný. Já jsem si říkala, jo, tak kdy začnu vůbec chodit, pak mě třetí nebo čtvrtý den po operaci postavili, tak jsem stála a ušla jsem asi 10 kroků, tak to bylo zase naprosto skvělý. Říkala jsem si, jo, tak není to tak špatný. A pak probíhala nějak ta rekonvalescence a já jsem třeba lezla i do snowboardových bot svých v bytě a tak, ale samozřejmě jako jsem cítila, bylo to hodně nepříjemný a bolavý. No a mě samozřejmě za mnou nikdo jako nepřišel, hele Evo, nejdeš na olympiádu, bylo to jako... To jsem se právě chtěl zeptat, jestli to rozhodnutí udělal jako nějaký lékař za tebe v úzovkách, nebo jestli si ho udělala ty jakože se svojí nohou. Byla to kombinace, prostě, protože já jsem měla kolem sebe takový sympozium, jako takovou skupinku lidí, jako přes Pavla Koláře, přes další doktory, který všichni jako viděli ty moje zranění a konzultovali, Pavel Kolář to s nima konzultoval. A spíš tam prostě přijde ta skupina těch doktorů a řeknou, nedoporučujeme to, ale samozřejmě to bylo furt na mě. Takže mi řekli, jaký jsou rizika, že oni si myslí, že to je za hranou jako rizika až a že to samozřejmě je na mě, ale že to můžu zkusit, ale že to, jako já jsem na druhou stranu se necítila v nějaký skvělý formě, že bych v tu chvíli, že bych měla líst do bot snowboardových a jezdit neměla si tu takovou tu úplnou touhu, nebo... No jako chtěla jsem, ale zároveň si reálně uvědomuji, co to jako všechno znamená a co to obnáší. Takže možná jako, že bych sjela sjezdovku na snowboardu, ale to takový to závodění, že jede člověk ve 4 lidech a soustředí se na to závodění a ne na nějakou bolest, tak to jsem si v tu chvíli nedokázala představit. Ale tak je pravda, že už od začátku, když se to zranění stalo, tak šlo o to, tak jsme všichni věděli, že to není úplně jednoduchý zranění a že ta šance jako je, ale minimální vlastně. Takže já jsem to hlavně chtěla zkusit. Mám pocit, že jsem udělala všechno pro to, co jsem mohla udělat. Takže jakoby vlastně bylo to těžké rozhodnutí, ale mohla jsem s čistým srdcem jako svědomím říct, že to tak asi má být. A hlavně se mi pak hrozně ulevilo, protože já jsem
6 týdnů vlastně nevěděla vůbec, co bude. Že? Člověk jako nemohl dělat žádný prognózy, protože to prostě nešlo a čekal člověk každý den, jak se to bude zlepšovat. A najednou jsem konečně po tomhle rozhodnutí věděla, že aspoň jako nejedu, prostě, že aspoň je to jako jasný. Tak jsem tak jako den, dva byla taková vyčerpaná psychicky. A vracela jsi se k tomu závodu? Třeba jako sledovala z toho, my jsme třeba tady připravili video z toho závodu, jako to, ale když jsme se o tom předtím bavili, tak já jsem říkal, že vlastně nevím, jestli to máme pouštět, že je to takový, spousta sportovců to bere, jakože vlastně se nechtějí dívat na, to, na ten moment, kdy vlastně se jim ta kariéra nějak jako zastavila nebo zpomalila nebo tak. Jak vlastně ty vnímáš zpětně to zranění, který zjevně tvoji kariéru nějakým způsobem zastavil? Já jsem, párkrát jsem se na to samozřejmě podívala, já jsem hnedka teda věděla, kvůli čemu to bylo a jakou chybu jsem jako udělala, ale zároveň to není plno lidí, že jo, většina lidí vůbec nechápalo. Ani lidi z mýho týmu si mysleli, že mi nic není, protože to bylo hrozně jako, není to tam moc vidět. Jasně. Nevypadá ten pád vůbec jako hrozně. Ale moc jsem se k tomu nevracela, protože to mám pocit, že to nedává, že to je nesmysl vlastně, protože se to stalo, stejně to nezměním a když zbytečně si jako budu k tomu vracet, proč se to stalo tohle, tak akorát zbytečně může třeba i ta rekonvalescence se prodloužit, protože prostě Zenový člověk se přístup. Zasekne. No, tak prostě nic jiného neudělám. A tak já taky jako jsou horší a lepší dny, takže záleží. Když nemůžu moc chodit, tak je to horší a když můžu chodit líp, tak... Ano, teda v pohodě, jakože... Je to všechno v pohodě, chodím. Teďka chodím 3 dny bez berlí konečně. Už to mám dovolený, takže jako mám samozřejmě omezený pohyb ze schodů, mi to moc nejde, ale... Radost ze hry i z vítězství. To je Sazka, hrdý partner českého olympijského týmu.